Takže čau lidi, to byl Furan. Dneska zahrajeme zase Bravo Stars, tak tady a zpíváme za toho už jako za Franky. Yes. Tak hoši jako zapte ho. No tady musím jediný, kdo tady něco dělá. Určitě vyplýtvá, ale nic tam neudělá, co? To je taková šelina zatracená. To je zrovna. Nejde, počkej. To je plný. Lidi, Frank je fakt dobrý, mě se ani docela dobře hraje. Na to jsme mohli vyhrát. Na to pojďte ještě. Pojďte. Yes, kdo to tam... Dej nám, ať to tam zachrání, kdo tam na to. Tak, super. Jak asi tam je opening. Nic moc novýho. Jako ty, jak to tam hrané. Hejs. Když už tam dopíhám, ještě takhle se chybí do ultiny. Když já potřebuji tu ultinu, já tady pak hodím tu retu a ty si už tam dopíhám. O, proč mě? Tak. Tako. Jem dobře, které to chvíli jim dobře. On to na mě dá ultimu, kamo. Tak tohle ti nevíde, na mě to nespoutí. Kamo, ani to nespoutí. Flying.
Zabavení pozornosti, ochu. Čau, kamo. Já si už tady mám si zvětím. To mě mrzí, kámo. O, ne, 52, 32. Oši, dělejte. Sakra, to je škoda, že jsme prohráli. A, takže já se vezmu zase. Nebo že bych si vzal něco jiného. Smakujeme to za šelinu. Dám to s ní kudu. Jezus, dobře ne. Let's go get him. Je skoro mrtvej. El Primo taky. No, co tam děláte? Yes. Proč mě tou bublinou musela zrovna zabít? Pojď to ještě. Ty jsou naši. No. No way. No way.
I come! Check out my headshot! Tohle bude asi pro dnešní video všechno. S vámi loučím, a čau.